Hrome předvídá ideálně 4 metry za sekundu jeho západ celé dopoledne a sondy tomu odpovídají. Ikon hlásí postupně trochu zesilování. Teprve když vyjedu a začne sněžit, tak mě napadne podívat se i na předpověď srážek. Mají to být ten přehánky s rozumnými okny, takže se rozhoduji to zkusit. Před Dřevničovem sněžit přestane, ale než odstartuji, tak zase trochu začne. Viditelnost je dobrá a nevypadá to, že by se na mě něco řítilo, tak startuji. Start se mi daří krásně na poprvé. Zvednu si křídlo, otočím se, naberu trochu rychlosti, oklepu boty, zapluju do kokonu. Takhle by to mělo vypadat vždycky. Oproti poslednímu Řevničovu je vzduch velmi příjemný. Trochu to pulzuje, ale celkem se to drží kolem těch 4 metrů za sekundu. Vydávám se na konec lesa, kde se najednou začnu propadat a z 40 metrů nad startem se postupně propadnu až na -20. Chvíli mám pochybnosti, jestli přeletím první stromy, ale nakonec se přes ně s rezervou dostávám. Dostaru se na začátek lesa, ale jsem pořád před prvními stromy, tak to vypadá na jistou vyhnívku. Jsem rád, že jsem si aspoň zkrátil cestu. Už vyndávám nohu z kokonu, když Vario začne nesměle, ale vytrvale pípat. Troufnu si přeskočit první stromky zpátky ke svahu, kde se těsně zachraňuji. Paráda, to jsem fakt nečekal. Při druhém výletu nad les mám výšku lepší, tak letím až do Gablu. Tam dobrou výšku nabírám trochu dál od kromé hrany, tak dvakrát zkouším letět přes pole. Ale výšku rychle ztrácím a vzdálenost moc neubývá, tak na třetí pokus letím osvědčenou trasou podél kolmé hrany. Tam je to sice trochu turbulentní, ale aspoň to má i vzestupnou složku, takže Gable konečně přeskakuji. Doletím k serpentínám, ale 40 metrů mi přijde opravdu málo, tak se vracím. Před Gablem ale znovu nabírám až na 60, tak to zkouším znovu. Silnici tentokrát přeletím, ale pak mi přijde, že to dost slábne a najednou mám neodbytný pocit, že les nepřeletím. Vykrátím se proto nad pasekou a přistanu před stromy. Metr nad zemí si přetohy pravou stranu, ale to v takhle malé výšce naštěstí už moc nevadí. Podle mě je pořád lepší, než letět dál až těskem ke stromům, ale lepší by bylo takhle nízko si asi přetáhnout strany obě, nebo žádnou. Po 4 letových dnech, kdybych asi líp udělal, pokud bych zůstal doma, jsem si to dnes konečně užil. Přistál jsem sice předčasně a daleko od startu, ale když bych to na podruhé neskusil, tak bych pak možná litoval. Po přistání se rozchumelí a sníží se viditelnost, takže o moc díl bych ve vzduchu stejně už být nemohl. Na cestu ke startu by to nicméně vyšlo, ale co není v hlavě, musí být v nohách. Vzhledem k tomu, že tu dnes jsem sám, tak se svozy samozřejmě nekonají. Zpátky jdu zleva kolem lomu a pak po žluté. Za 3/4 hodiny od zabalení křídla jsem zpátky.